Vítám tady mé dvě kolegyně, první představím tu, která bude dělat support a já jí za to děkuju, Lucie Schubert, která je manažerkou vzdělávacích programů, vzdělávacích aktivit ve Wikimedia Česká republika a zároveň teď představím druhou kolegyni, která je naší výkonnou ředitelkou a která vás tady přivítá a to je Klára Joklová. Takže já teď předám slovo Kláře a pokusím se posunout v v rámci naší prezentace. jo, Tak, už to funguje. Super. Tak, Kláro, předávám eh, ti slovo a potom si řekneme, jaký je náš program, co nás dneska čeká a budeme pokračovat dle plánu. Tak, děkuju. Uh, nevím, jestli mě i ostatní vidí, jestli mi nemusíš dát nějaký, uh, nějaký speciální uh, nějakou speciální roli. Uh, já, zatím, to. já zatím vidím tebe. Spotlight for tak, everyone. Tak teďka vlastně. jsem to... Teď jsem to snad udělal. Tak dobrý, dobré středeční odpoledne všem. Já bych vás tady chtěla jenom v krátkosti, určitě vás nechci zdržovat od toho hlavního, proč jste tady, ale zároveň chci využít tuhle možnost, že se tady potkáváme spolu s vámi, s kolegy z nezisku a možná i od jinut. K tomu bych řekla pár, pár úvodních informací. Uh, určitě budu moc ráda, když uh, se vám bude chtít třeba do Četu se představit a třeba říct, jaký organizace tady jste. Protože já vím, kdo byl přihlášen, ale vlastně nevím, komu to, nakonec, komu to nakonec vyšlo, víme, jak to s těmi webináři probíhá. A um, my jsme spolek Wikimedia Česká republika, staráme se uh, o rozvoj Wikipedie a všech dalších projektů Wikimedia v tom našem českém rybníčku, v tom českém prostředí. Uh, máme tři hlavní programy. Uh, v, tady ve vzdělávacích programech se vzděláváme hlavně seniory, studenty, knihovníky a naší komunitu v tom, aby byly lepšími editory, lepšími fotografy, nebo aby uh, věděli, že třeba můžou nahrávat svůj obsah pod tzv. svobodnými licencemi na Wikimedia Commons a, a ten je pak používán jako ilustrace právě do Wikipedie nebo do dalších, do dalších aktivit vzdělávacích, ale nejenom vzdělávacích. Pak máme velkou takovou oblast právě programů, které jsou zaměřeny na podporu té naší komunity, což jsou hlavně dobrovolní editoře a fotografové Protože jenom díky nim uh, má Česká Wikipedie přes půl milionu článků a to v dost vysoké kvalitě. A aby je to bavilo, tak pro ně pořádáme různé tematické výzvy, soutěže, akce. Wikipedisté jsou od přírody hodně soutěživí. Takže tenhle ten prvek se snažíme přinášet a uh, vlastně i proto uh, pořádáme právě tyhle ty tématické výzvy uh, jednou s tou velkou, kterou už máme letos za sebou, je téma žen a vůbec ženských biografií a žen pozvání uh, veřejné, uh, jako trochu barevnějšího publika i editorského publika na Wikipedii. Teď právě v červnu, v květnu, v červnu máme... Uh, to téma zaměřené právě na lidská práva. A podzim pak máme takový historický. Zaměřujeme se na Československo. Krom toho se snažíme podporovat nějakou kvalitní fotku, právě jako ilustrační fotky autorské do Wikipedie, takže podporujeme i řadu fotografů. A v třetím, tam vlastně Lucie Schubert, která vám tady dneska dělá technický support, tak je manažerkou právě těchto těch dvou programů. A Pavel Bednařík, který je nejenom naším hlavním lektorem, ale také manažerem programů pro partnerství, má na starosti právě ta partnerství, kde hledáme různé partnery, zejména z řad veřejných institucí typu knihovny, galerie, muzea, ale i neziskové organizace a další veřejné instituce, a snažíme se od nich získávat právě jejich obsah, často obvykle digitalizovaný obsah, samozřejmě pod svobodnými licencemi, právě do, do většinu Wikimedia Commons nebo nějaké datové soubory, které jsou volné a můžou doplnit ty strukturovaná data, ta strukturovaná data, která stojí za celou Wikipedii. Možná se k tomu taky dneska lehce dostanete, například až budete se bavit o infoboxech. Které jsou za každým článkem. To k tomu, co děláme my, co dělá Wikimedia, Říkám to hlavně proto, kdyby vás z toho něco zaujalo, nebo jste si říkali, no, my vlastně tady máme takovou zajímavou místní databázi, třeba, nevím, vím, že Gender Studies dělá, dělá databáze ženských hrdinek, tak to je třeba něco, co by nás moc zajímalo. A co nás dlouhodobě zajímá a v čem vlastně můžete obohatit možná dost nečekaně. To, to, ty, ten veřejný přístup k informacím. Wikipedie je jedna z, nej, z nejčtenějších webových stránek v České republice. Ta čtenost článků jde do deseti tisíců, sta tisíců, v nějakém případě milionů. A uh, moc tady vítám například Arniku, protože právě třeba pro nás na... chtěli jsme taky už v minulosti podpořit téma vlastně psaní klimatických článků nebo článků o klimatu a, a změnách, těch uh, změnách, které vlastně s tím jsou spojené v přírodě. A je hodně složitý um, najít právě odborníky vašeho typu, kteří by mohli uh, dodávat na Wikipedii relevantní informace, protože z řada těch oblastí, které, které neziskovky obhospodařují, ať už jsou to sociální, environmentální, Uh, právní jakákoliv témata, tak právě těch odborníků, který o kteří o nich jsou schopní psát, těch už není tolik. Uh, Wikipedista běžný si třeba na takovéhle téma ne vždycky uh, a i jenom třeba nějaké aktuální doplnění už existujícího článku o třeba aktuální informace, aktuální tématiku a terminologii. Bývá, bývá vlastně velkým přínosem. Takže tady vidím pro památky, což je náš dlouholetý uh, partner. Takže moc vás všechny vítám v Česná péče. To, je, to jsou z, určitě skvělý témata, o kterých bude uh, na Wikipedii uh, určitě nedostatek informací, takže, takže všechny vás moc vítám a věřte, že tady máte svoje místo. Je jenom ten cíl tohodle, te, tohoto tématu, jako lidská práva široce, my opravdu vnímáme jako s největší šířkou, to znamená cokoliv, co se týká toho, jak se nám jako žije, jak se nám může uh, uh, žít líp, uh, jaký jsou principy nejen demokratické společnosti, ale vlastně i toho, jak se, uh, jaká témata za tím neziskem fakt v širokém uh, smyslu slova stojí. a smyslem toho, cílem toho dnešního semináře je naučit vás to dělat tak, aby ty informace, které na Wikipedii přidáte, tam zůstaly. To znamená, vysvětlit, že Wikipedie, co Wikipedie je a není, jaké informace uh, na ní patří a nepatří, protože pořád mluvíme o encyklopedii a my jsme takovým prostředníkem mezi uh, mezi případně vámi a právě tím uh, tou dobrovolnou komunitou, která má tu nelehkou ten nelehký úkol a to hlídat, aby. Uh, Wikipedie stále byla relevantním, neutrálním uh, zdrojem uh, ověřených informací. To je tím hlavním, o co nám tady všem jde. Takže já už uh, um, uh, předám uh, brzo slovo Pavlovi, už bych vás chtěla jenom. Pozvat na uh, 26. června v Praze budeme pořádat editaton. Bude nejenom v Praze, ale i hybridně. Je to středa zase za tři týdny. Pokud by se vám to někomu, uh, pokud vám to někomu vyšlo, přijďte za námi na kávu do uh, kavárny, do centra člověka v tísni, do galerie Langhans, uh, budeme tam přímo fyzicky, takže pokud byste chtěli třeba dopracovat to, co dneska začnete, tak tam na to bude fajn prostor v příjemném v příjemném místě u kávičky. A, a pak bych chtěla moc taky požádat nebo podpořit vás, neudlevajte v, tíhle, v téhle aktivitě. Naprostá většina lidí v České republice hledá informace v první řadě na Wikipedii o specifických tématech, takže má to smysl to, co tady teď se snažíte naučit a dělat a uh, rozšiřujte tu informaci k vám do týmu, protože uh, a my, vás, my vám v tom kdykoliv jakkoliv moc rádi podpoříme, pomůžeme, ale to bude určitě uh, i to, co bude Pavel brzo pokrývat, tak uh, přeju hezký seminář a díky, že jste tady s námi a předávám slovo Pavlovi. Tak já děkuju, uh, Kláře, jednak za, to, za, ten úvod a druhak za uh, představení mé osoby. <laughs> je dobré, že to proběhlo vzájemně, nemusel jsem se představovat sám. Mohl bych na to i zapomenout. Uh, tak, já od, odpojuju uh, spotlight na Kláru teďka, abyste viděli prezentaci. Doufám, že to i tak je. Případně mi uh, řekněte, uh, jestli uh, vidíte prezentaci. Pokud ano, tak se můžeme pustit dále. Tak, dnešní program. My jsme se rozhodli udělat, vytvořit to jako takové soustředěné. Soustředěné odpoledne bude asi, nebo je asi evidentní, že ne všichni tady budou moc tři hodiny s námi sedět a vytrvat. Je to naprosto v pořádku. Rozdělili jsme to proto na dvě takové části. Část první bude spíše informativní a můžete se samozřejmě zeptat na jakékoliv otázky, které vás k tomu napadnou. A druhá část bude spíše workshopová cvičení. To znamená, budete si moci sami vyzkoušet doplnění článku, editování článku, vkládání obrázků, jakékoliv další kroky, které souvisí s tím, abyste ovládli v tom krátkém čase zkušenost s editováním Wikipedie. A mohli se na to případně i zeptat, abyste nemuseli potom z dotazy tedy chodit za ostatními nebo se doptávat a zjišťovat, jako kdo vám s tím pomůže. Když už jsme u té podpory, tak já to radši vyjmenuji teď a budu to opakovat ještě několikrát. Ve chvíli, kdy dneska skončíte dříve nebo i třeba v rámci vymezeného času a nebudete si vědět rady s čímkoliv, tak se na nás můžete obrátit každé pondělí od 6 do 7 hodin večer. Můžete si se připojit na takzvanou Wikiporadnu, kde vám pomůžeme, poradíme, je to bez registrace, to znamená, Naprosto v pohodě se kdykoliv připojíte, odpojíte a můžete se posouvat potom dál v těch, v těch věcech, které vás třeba trápí, zajmají, které, které nevíte si s nimi rady. Stejně tak si můžete objednat i v jiném čase naše kolegy, zkušené wikipedisty, na stránce Wikiporadny v nějakém termínu, který oni tam nabízejí. A stejně tak je vám k dispozici série návodů, metodik, které jsou k dispozici online a které vám pošleme po skončení tady tohoto našeho setkání a můžete pracovat samostatně individuálně. K dispozici vám po celou dobu vaší, vašeho působení na Wikipedii je váš mentor, který, kterého najdete. Na domovské stránce, nebo už jste možná našli, pokud už na Wikipedii působíte, nebo jste se zaregistrovali. Pokud ne, tak si ukážeme, kde toho mentora najdete a ten vám je k dispozici v libovolném čase a odpoví vaše případné otázky. Takže první část bude spíše informativní. O půl paté si dáme na 10 minut přestávku, abyste se protáhli, zašli si pro kávu, čaj nebo cokoliv, co budete potřebovat. A potom budeme cvičit, procvičovat. Můžete psát váš článek, připravovat si třeba jenom rozšíření stávajícího článku, hledat si zdroje a podobně. Tak, ještě pro doplnění. Klára mluvila už o tom, že připravujeme i další aktivity v rámci června, v rámci měsíce lidských práv nebo lidských práv na Wikipedii. Kdybyste hledali jakékoliv podrobnosti, nevěděli, jak se přihlásit a podobně, tak stačí si zadat do vyhledávače lidská práva.wikimedia.cz a dostanete se na stránku věnovanou tady této výzvě. A jsou tam i odkazy právě na ten workshop 26. Června v Praze a případně jsou tam i témata článků, které čekají na založení, které ještě nevznikly, ale které odborníci zhromáždili. Není to tak, že my vám nabízíme jako nějaký absolutní seznam článků, je to zatím doporučený velmi jako stručný seznam článků, které nevznikly a které můžete najít i v samotných článcích na Wikipedii. Když tam vidíte červený odkaz, znamená to, že ten článek nevznikl, neexistuje, ale měl by vzniknout. Budeme rádi, když nám třeba i ten seznam článků k doplnění rozšíříte, když je tam doplníte články, které neexistují ve vaší oblasti, v tématech, kterým se věnujete, které znáte, kterým rozumíte, a jenom je nikdo nezapsal do toho seznamu. Budeme rádi, když nám pomůžete i v tomto, v tomto směru. Já vám potom ten seznam ještě ukážu a podíváme se na něj společně. Tak. Teď bych vás poprosil, jestli by bylo možné nejenom tady, nejenom tady do chatu, já děkuji, že jste nám napsali do chatu, odkud jste a čemu se chcete věnovat, ale bylo by fajn a chci vás teďka požádat o to, jestli byste nám řekli, třeba zpřesnili to, co jste nám napsali už do té registrace, to znamená, proč tady jste, co vás vlastně láká, co vás zajímá, Možná i jaké máte už zkušenosti s Wikipedii, někteří už jsou registrováni, svůj účet mají, někteří zatím nebyli, nebyli aktivní na Wikipedii, nemají svůj účet. Tak když nám třeba tady toto zmíníte krátce a řeknete nám, řeknete nám co vás sem přivedlo. Já začnu tím, že tedy řeknu, proč jsem tady já a proč jsme tady my. Částečně už to zmiňovala Klára. My bychom rádi vám nabídli jaksi veškerou paletu nástrojů a doporučení typů k tomu, abyste mohli Wikipedii ovládat bez nějaké další pomoci někoho dalšího a abyste mohli, mohli ta témata, která, kterým se věnujete, nebo články, které objevujete, nemusí to být jenom jaksi oblast vašeho zájmu, může to být prostě Náhodné brouzdání, kdy objevíte třeba něco, co na Wikipedii chybí, nebo je tam překlep, nebo tam chybí obrázek, tak abyste mohli velmi jednoduše tady tyto své zkušenosti uplatnit a třeba tady tu úpravu, jednoduch, mnohdy jednoduchou úpravu udělat. A tady to bychom vám rádi takhle koncentrovaně předali a samozřejmě vám nabízíme i tu průběžnou pomoc a podporu, protože víme, že to není. Že tady tyto dovednosti práce na Wikipedii, která se vyvíjí už přes 20 let, takže není možné to předat během jednoho odpoledne. Tak, a teď bych poprosil vás, jestli byste mi mohli říct nebo nám mohli říct, jaká je vaše primární motivace? Vůbec se nebojte říct, že vás jsem vyslal zaměstnavatel a máte nějaký konkrétní úkol. I to se může stát a my jsme s tím úplně v pohodě. Ale budeme rádi, když nám řeknete vlastně tu, tu vaši motivaci, vaši zkušenost na Wikipedii a co byste si chtěli třeba odnést, aby jsme mohli ten program i tomu nějakým způsobem přizpůsobit, hlavně tu druhou část. Tak, koho požádáme první? Kdo se nebo kdo si troufá, kdo se přihlásí první? Se... Jak lidem můžu začít? Uh, Dobrý den, já jsem... Nikolo. Dobrý den, uh, díky moc teda za slovo. Uh, já jsem tady trošku koukám za to životní prostředí, jak už bylo řečeno, a jsem tady z toho důvodu, že jako občas na Wikipedii něco píšu a ne, ne, ne vždycky, nebo jako neříkám, že není mi na naší straně, že jsem jako líná si procházet úplně všechny ty pravidla, jako podle kterých ty články musí vznikat a tak, ale Uh, prostě někdy i mám, mám pocit trošku křivděnosti, že, že něco, co tam chci dát, prostě nebylo nějakým způsobem obájený a prostě neobstálo a uh, to je jako konkrétní věc a pak chybí mi jako články na některý téma, tak prostě na český Wikipedii nejsou vůbec a já jsem psala právě do formuláře, že bych chtěla třeba více rozpracovat chemické znečištění jako jednu z planetárních mezí, co se týká životního prostředí a planety a tak jako ob obecně uh, jako přis jako do doplňuju nebo zas tak moc asi ještě ne, ale chci jako doplňovat články, um, které existují, třeba o nově získaný data z nějakých jako studií a tak podobně. Děkuju. Tak. tak já můžu pokračovat. Dobře. Dobrý den, já vás zdravím z OPU, Dobrý Organizace den. pro pomoc uprchlíků. A vlastně jsem tady zástupce z té organizace, která vlastně nemá co dočinění zatím s Wikipedii. A chtěla bych se dozvědět, vlastně, jak moc je to pro nás důležité jako pro neziskovou organizaci a co by to teda pro nás mohlo přinést. Mhm, děkuji moc. Poprosím jméno, ještě mi to tady... Jo, pardon, uh, Výborně, děkujeme. Tak. Klidně si vem to slovo, kdokoliv další. Tak já asi takhle volně navážu. Já jsem tady jmenuji Zuzana Švecová, jsem tu z Institutu pro památky a kulturu. Vyslal mě jsem teda pan Kozák, který určitě bude mít nějaký propracovanější záměr. Uh, takže uh, určitě asi uh, myslím chtěla se chtěli na tom tématu těch památek, ale i představení nějakých konkrétních třeba projektů, který ta organizace pořádá. A jinak pro mě jako osobně je to strašně zajímavé. Nikdy se nic na Wikipedii vlastně uh, needitovala ani nevytvářela. Uh, na druhou stranu častokrát jsem tam jako hledala už jako student, takže, takže si myslím, že to má jako velký potenciál vlastně k šíření nějakého tématu nebo záměru, čemu se ty neziskové organizace věnují. takže jsem tady tak, jako, že to chci víc proskoumat a určitě se budu těšit na, na jakýkoliv informace. Jo, děkuju. Tak. Jestli můžu poprosit klidně, si vám to slovo, zapněte mikrofon, kdokoliv další. Tak, dobrý den. Tak. Děkujeme. Přednost dáme dámě, yes, yeah. <laughs> prosím, vlasto, ano. Děkuji. Dobrý den. Tak já jsem tady za platformu pro včasnou péči a částečně taky za nadaci Albatros. Přišla jsem ze svého vlastního zájmu a mým cílem je vlastně nějak na Wikipedii přinést téma včasné péče, protože to jsem se dívala, tak je tam raná péče a my často bojujeme s tím, že jsme zaměňováni právě s ranou péčí, ale včasná péče je něco trošku jiného. Mm -hmm. takže to bych do budoucna chtěla posunout a nějak začít teda třeba být přispěvatelem, ale do posud Wikipedii využívám spíš jenom pro svoje osobní účely, ale vidím tam opravdu velký potenciál, protože děláme taky spoustu akcí a prostě snažíme se to téma nějak budovat v České republice, propojit to se zahraničím, protože ta zahraniční oblast určitě na Wikipedii zastoupení má, a jenom musím říct, že se budu muset omluvit a po 16. hodině e, zmizet. Takže doufám, že ten čas využiju na maximum. Teď děkuju. Super, díky, pokusíme se tomu přizpůsobit. Tak, prosím, další. Honza. Tak, mě tady vyslala moje žena Lenka. <laughs> Bydlíme v městské části Olomouce, která je sice městská část, ale je to je to de facto vesnice připojená, před asi 40 lety. E, a máme tady komunitní spolek, který se stará míry o nějaké zuhledňování, zuhledňování okolí a upozorňování na problémy různy, které ta naše městská část má. Hlavně dopravu řešíme a takové věci. A celkově se snažíme hodně zapojovat veřejnost do nějakého, do nějakého plánování, rozhodování, do veřejných projednání a podobně. Takže to je asi taková naše mise. Takže bychom rádi Wikipedii zkusili použít k propagaci toho, co děláme, toho místa, kde žijeme, co tady máme hezký, přilákat sem třeba lidi na návštěvu, ale mě osobně teda Wikipedie láká celkově jako koncept, jako co všechno umí, jaké jsou ty limity, co se tam smí, nesmí, protože nevím, nevím, jestli to tak je, ale když vidím, jak ta AI prostě kde sbírá informace, tak je sbírá na webu, protože ona prostě asi knížky si nepřečte z knihoven, ne, nevím, jestli, na to má prostě tu, tu licenci, jestli může, myslím, že spíš ne, že to z webu čerpá nejvíc, takže si myslím, že mít uh, nějaký kvalitní zdroj na webu, informací je do budoucna jako důležitý, možná i pro lidstvo. Tak jo, díky moc. Doufám, že se k nám připojí Lenka později, ještě dorazí. Uh, tak, nevím, dívám se, kdo ještě nám tady, kdo ještě se nám nepředstavil. Paní Jamilia a Dan. Tak a někteří nám psali do četu, což byly zrovna Dan a Určitě. Dobře, tak jo, jestli tě můžu poprosit, Lucku? Tak <laughs> tady. Španěl, který, ne... teda, to jsem pochopila, nemá mikrofon a jenom nás tady tak sleduje, tak uhum. psal, že jsem ho vyslala já. <laughs> Což je pravda, ale je to na nějaký podnět z minulosti. Tady psal vtipně, že by nerad byl opět upálen inkvizicí. Dan má tu zkušenost s tím, že mu články byly nějakým způsobem revertovány a pokud vím, tak se věnuje ve svém volném čase nějakým jako food blogům a cestování a jídlu, takže předpokládám, že ty články se týkaly nějakého takového tématu, když tak mě můžeš tu doplnit. A paní Jamila má stejnou situaci a psala nám tady do četu, že přidala jeden článek o českém režisérovi a podařilo se to a chtěla by přidávat další články o filmech. Super. To mě samozřejmě těší. Protože to je i moje oblast zájmu, tak se k tomu potom dostaneme. Tak, a myslím si, že jsme už představili všechny, říkám to dobře, nebo jsme na někoho zapomněli. Já teďka nemám přehled před sebou všech účastníků. Pokud myslím, jsme že to... na někoho nezapomněli, tak budeme pokračovat. Děkuji moc za vaše představení. Já jsem si dělal pár poznámek a rovnou na ně zareaguji, protože si myslím, že se k tomu, jak bude se nám to tak jako propojovat s tím naším workshopem a tím naším soustředěním tady dneska. Organizace pro pomoc uprchlíkům, vy jste říkala, že vlastně vás zajímá, co vám přítomnost na Wikipedii přinese. Tady se setkáváme s takovou tu jako nejběžnější formou uh, vlastně zájmu o zviditelnění nebo zpřístupnění uh, na Wikipedii a to je uh, někde pracuju, uh, někoho zastupuju uh, a ten, ten někdo, zejména tedy můj nadřízený nebo kolega, chce, abychom, uh, abychom byli zastoupeni na Wikipedii. To znamená, abychom měli článek o naší organizaci, instituci, uh, o našich aktivitě a podobně. To je naprosto legitimní způsob a ten důvod, proč dává smysl být na Wikipedii, nebo těch důvodů je samozřejmě velká spousta. Asi jste zaregistrovali a zaznamenali, že Wikipedie je jedním z prvních zdrojů, které se vám objeví ve chvíli, kdy článek na dané téma existuje a vy ho vyhledáváte v rámci googlového či jiného vyhledávání. Není to náhoda, je to z toho důvodu, že ta ten těch sedm osmin toho ledovce, který je vidět, to znamená to, co vy nevidíte úplně přímo na Wikipedii, když ji procházíte, tak je také kvalitní práce s tím takzvaným SEO, to znamená jakoby s tím, aby vyhledávač našel relevantní informaci aby ji jakoby posunul v tom vyhledávání nahoru. Takže pokud vidíte nahoře nějaké jiné odkazy, tak pravděpodobně někdo to umí ještě líp než Wikipedie, ale dost často je Wikipedie prvním, druhým, třetím odkazem při vyhledávání. Takže to je jeden z hlavních důvodů, proč lidi zajímá, proč všechny z vás asi zajímá účast nebo jak si zastoupení na Wikipedii. Ve chvíli, kdy to téma, tak jako ho vy vyhledáváte, není na Wikipedii, tak ten odkaz se objeví až někde velmi daleko, velmi hluboko, to znamená to vyhledávání, jak si zohledňuje to, že, že skutečně článek na dané téma na Wikipedii, teď myslím tedy zejména české Wikipedii, ale potom jako sekundárně i na jiných jazykových verzích Wikipedie je zastoupeno. Druhým důvodem je určitě soustředění informací o tom, co děláte, to znamená nějaká taková vlastní jako vizitka, která předpokládá ale jednu, jednu z podmínek toho, aby článek na Wikipedii existoval, a to je významnost. Ten termín významnost, k tomu se ještě několikrát vrátíme, kdy si budeme vysvětlovat principy, Významnost v tomto případě znamená, že ve chvíli, kdy tedy vy si vytvoříte článek o vaší organizaci, aktivitě, iniciativě, Instituci, tak ten článek je podroben nějakému zkoumání a nějaké kontrole. A ve chvíli, kdy tedy splňuje tu významnost a vlastně zůstane na Wikipedii, tak tím pádem, jak si projde tím sítem a vlastně znamená to, že, že ty vaše aktivity jsou významné a že, že jsou posouzeny teda i někým jiným než, než vámi samotnými. Um, je to téma, které je velmi problematické. Tu významnost můžete zaznamenat formou šablony, která je umístěna na hoře, na, na vrcholu vašeho článku nebo jakéhokoliv článku. A je to něco, nad čím se často vede dialog. Není to, není to nějaká samozřejmost a není tam žádný ortel definitivní o tom, zdali je to vaše téma, ten váš článek je či není významný, ale ve chvíli, kdy na Wikipedii za zastoupení jste, tak tu významnost jak si máte jak si potvrzenou. Hlásí se Lucie, jestli se dívám dobře a tím pádem mi dávám slovo, protože předpokládám, že jde o doplnění. Já jsem se jenom chtěla zeptat technický dotaz, jestli nechceš posunout slajdy. Chci. Tak. Uh, určitě ano, děkuju. Uh, budu na to myslet. Takže významnost je druhá, druhý takový, druhá taková oblast a důvod, proč, proč být na Wikipedii a co, co teda vám to přinese. Co vám to přinese dál, je, že vlastně to vaše téma, nebo ta vaše témata, nebo článek o vaší organizaci, o vaší iniciativě, o vaší aktivitě, nebo o nějaké osobnosti, kterou chcete zdůraznit, to je myslím taky důležité. A zaznělo to tady několikrát, že je tady zájem, jak si psát i o osobnostech. Tak je, je také to, že vlastně to vkládáte do veřejného, veřejné, veřejné diskuze, že to vkládáte do veřejného nějakého diskurzu, dialogu a také potom k doplnění, dost často se stává, že já se setkávám s lidmi, kteří jsou naštvaní nebo znepokojení, že nějaké téma, nějaká osobnost, nějaký fenomén na Wikipedii není. A já jim vždycky říkám, pokud tam není, tak nestačí se jenom naštvat, ale je dobré, je dobré ho na Wikipedii přidat. I kdyby to měl být jenom nějaký zárodek, jenom takzvaný pahýl. Je to slovo, s tím slovem se pravděpodobně ještě setkáte. Pahýl znamená, že se jedná o velmi stručný, strohý článek, ale takový, který splňuje podmínky Wikipedie. To znamená, že splňuje ty podmínky, o kterých budeme mluvit za chvíli. Tak stačí udělat takové to první gesto a ono se to vlastně začne už potom nabalovat. Pokud jako je to téma, které zajímá více lidí, více aktivních wikipedistů, tak se to začne nabalovat. To znamená, jakoby ten přínos pro vás, pro vaši organizaci, pro vaše téma je i v tom, že vy to dáváte do nějaké té veřejné diskuze, do, veřejného pléna a pokud to téma někoho dalšího zajímá, tak může ten článek doplňovat, rozšiřovat, třeba s vámi i diskutovat nad jeho obsahem, nad jeho rozšířením, doplněním, zkrácením, zpřesněním, ozdrojováním. A tohle je velmi důležité, to se vám pravděpodobně nestane na vašich webových stránkách, na vašem facebookovém profilu, ano, ale to asi není úplně cesta jak ke zkvalitnění Nějaké konkrétní informace, jak si v trvalém pohledu nebo v dlouhodobém pohledu. Důležitá věc je asi nějaká dostupnost, protože jakmile, jakmile to vaše téma, vaše organizace je zpřístupněná na Wikipedii nebo tam má svůj článek, své zastoupení a je kvalitně napsaná, tak vlastně vy tím propagujete to vaše téma. Můžete na ně odkazovat, můžete k, ke spolupráci na tom tématu, na tom článku přizývat vaše kolegy, vaše spolupracovníky, nebo třeba, a to si myslím, že je jedna z možností a jedna, jedna z věcí, kterou si můžete odnést i z tohoto webináře, že vlastně tu práci nemusíte odvádět jenom vy. Pokud je kolem vás komunita lidí, mohou to být vaši kolegové, zaměstnanci, spolupracovníci, kamarádi tak je můžete oslovit a uspořádat nějakou akci, se kterou vám rádi, s její organizací vám rádi pomůžeme. A může to být akce, která se zaměří na zkvalitňování třeba určitého okruhu témat nebo zakládání konkrétních článků. A tohle je vlastně to nejlepší, co můžete pro zviditelnění, ale i pro tu, pro tu komunitu lidí, které to, zajímá, které to téma zajímá nebo ta témata zajímají, co můžete udělat, je, že je do toho zapojíte a vtáhnete je do toho. Tak, tolik nějak, nějaká, jako zákl, nějaký základní přehled toho. Pořád se nám tady připojují účastníci, kteří už tady byli, tak předpokládám, že jenom mají problém s připojením. Snad to bude nějak fungovat. Tak, už jsem zmiňoval tady ty základní důvody. Jednak je to návštěvnost a dostupnost, přístupnost těch informací, naplňování vašich cílů, vašich témat, vaší agendy, kterou, kterou máte. Jde také o nějaké organizování e, informační záplavy. To znamená, pokud třeba téma, kterému se věnujete, Tady, zaznívala tady nějaká jako téma participace v, v regionu nebo v nějakém daném místě v městské části. Je tady téma rané péče, zaznívala tady spousta témat. Tak vlastně vy tím, že to zpřehledníte na Wikipedii, tak uděláte velkou práci v rámci zpřístupnění toho tématu, protože vy tam můžete soustředit všechny ty zdroje. Představte si Wikipedii jako nějakou takovou obrovskou síť informací pro vzájemně propojených, a vy vlastně tím, že spevňujete ty uzly informační, to znamená, že tam doplňujete zdroje, doplňujete tam, doplňujete tam reference, doplňujete tam informace, odkazujete na třeba další články, další informace k tomu tématu, tak vlastně vytváříte jaksi pevnější informační síť a organizujete tu záplavu informací pro ty, kteří ji potom v budoucnu budou vyhledávat. Další věc, jak už, jsem ří, jak už jsem zmiňoval, můžete uspořádat jakékoliv aktivity, může to být komunitní aktivita, může, může jít o nějaké vzájemné učení, pomáhání. E, jenom připomenu, že wikipedisté se organizují nejenom online, ale i e, offline. E, v řadě míst, jako je Praha, Brno, Olomouc, e, existují tzv. wikikluby, e, kde se pravidelně wikipedisté setkávají, spolupracují, učí se. Konzultují. Takže i tahle možnost tam je. A stejně tak vy můžete být aktivní v tom, že nějaký takový Wiki klub založíte nebo nějakou akci uspořádáte. Samozřejmě, jsou tam i jiné motivy, a já budu rád, když mi řeknete potom ve chvíli, se budeme bavit o těch pravidlech a o vašim, vašich tématech a o tom, co chcete teda konkrétně dělat, když mi řeknete, jestli tam je třeba motiv, který tady ještě nezazněl. Tak, teď se dostáváme na odvrácenou stranu toho tématu. Já jsem vysvětloval, proč je dobré být na Wikipedii, co vám to přinese. Teď si ale řekneme něco k tomu, proč nepsat Wikipedii. Je to velmi, velmi těžké a složité téma, komplikované téma. Já ho zkusím zhrnout do nějakých základních jako rysů a, a, a skic. Wikipedie a obsah na Wikipedii je do jisté míry nástrojem PR, to znamená public relations. Jakoby tím, že vy vaše téma nebo organizaci nebo hnutí iniciativu popisujete a informujete o ní na Wikipedii, tak tím vlastně vytváříte nějaký mediální výstup. Je to mediální výstup, se kterým můžete pracovat, můžete na ně odkazovat a souvisí to, souvisí to jakoby s celou škálou propagace ale na rozdíl od jiných formátů, Wikipedie, jak jistě víte, je encyklopedie a ta encyklopedie, aby se nezhroutila sama do sebe, tak má nějaká pravidla. My k těm pravidlům dojdeme. A vlastně vracím se tedy k tomu, k těm úmyslům a k těm slepým uličkám, o kterých tady už byla řeč. To znamená, že se někomu z vás nepodařilo publikovat článek nebo jste ho publikovali, ale ten článek vám byl následně smazán nebo, nebo byl označen jako nerelevantní a podobně. Tohle se všechno děje z jednoho prostého důvodu. Aby Wikipedie byla relevantním zdrojem informací, aby to nebyly jenom, nebyly jenom překopírované tiskové zprávy a překopírované jaksi profily z webových stránek a tím pádem ten, ta, ten, ta PR rovina psaní na Wikipedii má své omezení. My se budeme hodně věnovat tomu, co znamená encyklopedický styl, co znamená jaksi vytvoření článků v encyklopedickém stylu a v encyklopedickém jaksi jazyce. Nebojte se, není to nic příliš náročného, má to nějaká, nějaké jako nějaké základní parametry, a jakmile se do toho dostanete, tak vlastně to není nějak, nějak problematické. A ve chvíli, kdy Wikipedii čtete, tak předpokládám, že už jaksi pod Prahově nějak vnímáte, jak je encyklopedie, respektive informace na Wikipedii psány. Důležitou otázkou je, kde je ta hranice. To znamená, kde můžete vnímat to, že děláte sebepropagaci a kde, kde je to informování veřejnosti. Ta hranice je velmi, eh, velmi tekutá. Ta hranice, tu hranici vlastně neurčujete ani tak vy, ale určují ho spíše čtenáři a uživatelé Wikipedie a určují ho správcové, kteří vlastně kontrolují to, co vy tam vytvoříte a co tam napíšete určitě by tam neměla převažovat ta funkce a ta role propagační. Jo? To znamená to, že vy vytváříte článek o svých aktivitách, o, svém, o své agendě, o své organizaci, tak by nemělo převážit ta role propagační, by neměla převážet tu roli informační, tu roli, kdy skutečně zpracováváte to téma encyklopedicky a věcně, obsahově a také ho zpracováváte neutrálně, což je velmi důležité, protože když píšete o své organizaci, kterou máte rádi, o práci, kterou máte rádi, tak vás to svádí třeba k tomu psát, psát zaujatě a to Wikipedie, respektive její zprávcové, nemají příliš v lásce, ale k tomu se také dostaneme. Proč nepsat Wikipedii? Jeden z důvodů, proč jaksi, nebo důvod, který by neměl být úplně vaše motivací, nebo motivací žádného z uživatelů Wikipedie, je mít kontrolu nad obsahem. Důvod je jednoduchý, protože to, co vy na Wikipedii vytváříte, nebo to, co my všichni na Wikipedii vytváříme, jakožto její editoři, jako autoři toho obsahu, tak se stává momentem zveřejnění svobodným dílem a tím pádem nemůžete si, nikdo si nemůže nárokovat, jak si kontrolu nad tím, co tam bude zveřejněno. To znamená, ve chvíli, kdy vy napíšete článek o vaší organizaci o vašem tématu, někdo jiný ho upraví a upraví ho v souladu v s podmínkami a pravidly Wikipedie, tak vy si nemůžete nárokovat a nemůžete chtít, aby se to vrátilo do původního stavu, tak jak jste to vytvořili vy, protože eh, publikujete ten obsah pod svobodnou licencí A to se týká tedy nikoliv jenom textů na Wikipedii, ale týká se to také obrázků, videí a vlastně čehokoliv, co, co Wikipedii poskytnete, nebo respektive Wikimedia Commons jako Zdroji všech ostatních médií, co tam poskytnete. Ono to tak možná nevypadá, ale vy tím, že vlastně publikujete cokoliv na Wikipedii pod svým uživatelským účtem, tak publikujete nebo tak dáváte souhlas s tím, že je to publikováno pod licencí Creative Commons. A tady tuto informaci naleznete snadno u těch fotografií, ale daleko méně snadno na, přímo na Wikipedii. Když si sjedete ale pod každým článkem úplně dolů, tak vidíte v, zá, v zápatí toho článku zmínku, že ten článek je publikován pod konkrétní svobodnou licenci Creative Commons. Takže je tam nějaká dohoda nad tím, že vy se vlastně vzdáváte té kontroly, cíleně se vzdáváte kontroly nad tím obsahem a spolehá se na to, že většina uživatelů má dobrou vůli a má zájem, jak se přispívat a zkvalitňovat obsah, nikoliv ho ničit. Dalším důvodem, proč nepsat Wikipedii, je vlastní ego. Setkáte se s mnoha články, často to jsou podnikatelé, podnikatelky, aby jsme byli teda vyvážení, politici, političky, kteří mají pocit, že by o nich mělo být na Wikipedii napsáno a jelikož to neudělal nikdo před nimi, tak to udělají oni sami. Je to naprosto v pořádku, pokud dodržují ta pravidla a zvyklosti Wikipedie. Není to v pořádku, pokud někdo jiný zhodnotí, že zkrátka ta jejich ten jejich profil by na Wikipedii být neměl. Stejně tak by vlastně nemělo jít o jenom o e, naplňování vlastního ega, a e, toho, že třeba se věnujete nějakému oboru a e, ma, děláte v něm vlastní výzkum, protože vlastní výzkum je něco, co e, Wikipedie, respektive opět jejich správcové nemají úplně v lásce. E, a dalším důvodem proč nepsat nebo jak nepsat na Wikipedii je důvod autorskoprávní, protože to co vy na Wikipedii sdílíte, co tam vytváříte, tak by mělo být svobodným dílem a tím pádem publikováno pod svobodnou licencí, konkrétně pod licencí Creative Commons a tím pádem jakékoliv, jakékoliv čerpání ne, ne, nedovolené čerpání z jiných zdrojů, z jiných pramenů je vázáno nebo je je bráno jako porušování autorských práv to znamená ve chvíli kdy si vy třeba budete chtít usnadnit cestu a napsat cokoliv na Wikipedii tak, že to skopírujete ze svých webových stránek, tak se pravděpodobně dostanete do, do, do fáze, kdy vám to zprávcové nebo patrola označí jako, označí jako plagiátorství a vy budete muset buď doložit, že to plagiát není, doložit souhlas se zveřejněním toho textu, což je administrativně komplikovanější, anebo to, to jednoduše přepsat tak, aby to skutečně podléhlo té svobodné licenci a tím že tomu, že to je svobodné dílo, že to není okopírováno od někud. Takže pokud jste uvažovali o tom, že pouze skopírujete obsah svých webových stránek, tak prosím na to zapomeňte nebo vězte, že bude potřeba s tím ještě jaksi editorsky pracovat a přepracovat ten text. Tak, teď si řekneme krátce, už se nám čas docela nachyluje, takže já zkusím, já zkusím být velmi stručný, jak Wikipedie funguje. Ukážeme si několik příkladů, jak Wikipedie funguje, ale zároveň si první ukážeme, nebo řekneme si první principy, na kterých Wikipedie stojí. Já bych poprosil, abyste zkusili promyslet, jak, jaké principy jste při svém užívání Wikipedie zaznamenali a co podle, vás, co podle vás patří mezi ty principy. Některé už jsem zmínil, takže to bude pro vás o to jednodušší. Prosím, jestli byste mohli třeba nám říct, jaké principy považujete za, za klíčové nebo co podle vás stojí v jádru v základu Wikipedie. Tak, Nikola říkala, že už má zkušenosti a zároveň má zapnutou kameru, tak já toho využiju a poprosím vás, jestli byste nám to třeba yeah. jestli byste nám řekl třeba <laughs> něco, co víte nebo jak, jak, jak máte principy Wikipedie. Uh, určitě uh, jsme se bavili tady o nějaké objektivitě, uh, o informací, o tom, že by měly být informace ozdrojované, to vlastně je to samé. Uh, no a dál. Teď z hlavy nedávám. <laughs> To jsou ale ve stručnosti uh, ty uh, zásadní principy. Jo? Vy jste to hezky jako, hezky vyjmenovala. Ono nemusíte to umět jako znát na paměti. Není to potřeba, prostě, jakmile jste v té praxi a jakmile editujete upravujete, tak a máte tu průběžnou zkušenost, tak to vlastně nemusíte znát a nemusíte si je připomínat. A hlavně kdykoliv si je chcete připomenout, tak je to velmi jednoduché a my vám pošleme potom odkaz na pravidla Wikipedie, kde se dočtete dopodrobná vlastně ke všemu, co by vás mohlo zajímat a není potřeba to držet v hlavě a není potřeba Uh, není potřeba se, se memorovat na šprtaci prostě uh, principy Wikipedie, abyste je měli neustále před sebou nebo si se vyvěšovat na nástěnku. Uh, Ale z... můžu jenom ano, zareagovat ne? na chat? Uh -huh, určitě. Tak uh, v četu se objevilo oddaná, co pokud mi zahraniční wikipedista přímo skopíruje z mých stránek několik doslovných věd, kde je ta hranice? Uh... Tak, Wikipedista skopíruje z, z vašeho článku uh, na české Wikipedii a použije ji na uh, Wikipedii jinojazyčné, chápu to dobře. Nemůžeme s Danem asi navázat spojení, takže já si to spíš tak jako ověřuju. Nám to ještě jako přesní v četu. Dobře, tak jo, Dan to snad upřesní. Uh, zahraniční Wikipedista by pravděpodobně uh, zahraniční verze Anglicky ne, na anglickou wiki. Takže využije jeho web? na kterém on má články jo, a použije jo. to slovo od slova v nějakém wikipedistickém mm -hmm. článku. E, měli by správcové správně označit označit tady tuto část toho textu jako potenciál, potenciální plagiát a mělo by být vlastně uvedeno, jednak to kontrolují tedy chatboti, to znamená jako roboti, kteří kontrolují plagiátorství vlastně mechanickým způsobem a ve chvíli, kdy ta kontrola proběhne, je tam nějaké podezření, tak by měl, měla být ta část, ta pasáž označena označena jako, jako, potenciální plagiat. Ale je fakt, že moje zkušenost s anglickou Wikipedii v tomto směru je jako řádově menší než s českou, takže tam bych se to musel ještě ověřit, nebo se zeptat kolegů, kteří ty zkušenosti mají a jsou tam jaksi velmi, velmi aktivní. takže jako přímou odpověď na anglickou Wikipedii tady v tomto směru nemá. nemám. Ale pokud by to bylo jako citace, že by to ten člověk přijal a přiznal to, že to cituje z toho webu, tak pak je to v pořádku, ne? Tak ano, pokud by to bylo ozdrojováno, tak je to v pořádku a myslím si, že jako i toto můžete přímo jako v diskuzi k tomu danému článku, kde je jakoby okopírovaná ta část, tak to tam můžete klidně jako navrhnout respektive požádat autora nebo toho, kdo udělal tady tuto úpravu. Dá se to jednoduše dohledat v historii editací, tak ho požádat o to, aby zkrátka udělal tu jednoduchou věc, že to, že to uvede jako citaci a že tam uvede ten zdroj. Pak vlastně, pak vlastně naplní, naplní principy Wikipedie a tím pádem jakoby nepůjde o plagiát. Takže to je jednoduchá, jednoduchá rada a doporučení, pokud by se vám něco takového náhodou stalo a třeba v tom textu, v tom článku to nebylo označeno, tak je dobré, je dobré na to upozornit toho autora nebo toho, kdo tam tady tuto editaci udělal. Někdy to lidé dělají v dobrém, v dobrém úmyslu a v dobré vůli, protože nevědí, že jako nemůžou použít jakoby celé texty, které nejsou svobodné, nejsou volné a tím pádem je dobré na to velmi vlídně upozornit. Tak. Tím se dostáváme vlastně hezky k tomu hlavnímu principu, že Wikipedia, a to už jsem zmiňoval, je svobodným dílem, to znamená jakýkoliv zásah do ní, jakýkoliv text, článek, odkaz, šablona použitá, obrázek, video, vlastně všechno, co je k dispozici, tak je k dispozici pod svobodnou licencí Creative Commons. Tu problematiku licencí nebudeme během dnešního webináře tady zmiňovat. Můžeme samozřejmě poslat odkazy, pokud by vás to zajímalo, abyste si to prostudovali, ale vlastně s těmi jednotlivými licencemi se můžete setkat, jak jsem říkal, v zápatí každého článku, úplně ve spod, když, když scrollujete dolů a ne nebo u každé fotky videa na Wikimedia Commons najdete detail k té dané licenci CC, to znamená Creative Commons, a můžete si prostudovat, co ta licence znamená, co e, konkrétně obnáší. E, ještě možná k těm licencím e, je dobré vědět, že, to, že ta svobodná licence neznamená naprostou anarchii, je to vlastně vytvoření nějaké jako tím, že vy použijete jakýkoliv text z Wikipedie, můžete ho použít bez problému, je to v pořádku, a stejně tak můžete použít jakoukoliv fotografii, video nebo třeba prezentaci, která je nahrána na Wikimedia Commons, ale vy vlastně tím, že tu to svobodné dílo vytváříte a že ho dáváte k dispozici lidstvu, tak tím neříkáte, že ho může kdokoliv použít bez, bez jakýchkoliv jako podmínek. Vy ty podmínky pouze specifikujete tou konkrétní licencí. Základní podmínkou všech licencí Creative Commons je, že ten, kdo to dílo používá, tak uvede autora, uvede zdroj a také, že že zmíní odkud ta odkud to dane, ta, ta daná Entita nebo ten obsah digitální, odkud pochází, to znamená v ideálním případě, jak si uvede, že zdrojem je Wikipedia nebo zdrojem je Wikimedia Commons, uvede autora, to znamená uživatele toho, toho daného textu, toho, kdo třeba udělal tu úpravu anebo kdo nahrál tu fotku, to video a také uvede druh té licence. To je ideální stav v případě, že citujete. A není to tedy anarchie, jak se často uvádí, že vlastně Wikipedie je anarchie. Není tomu tak, vlastně ty, ty svobodné licence pouze umožňují, jak si sdílet pod konkrétní licencí s konkrétními podmínkami s celým světem, aniž byste museli vstupovat do jaksi sepisování smluv s každým uživatelem. Tak, tady několik základních principů. Wikipedie mluvíme tedy v tomto případě o české Wikipedii. Editovat Wikipedii může každý. Možná jste si všimli, že tlačítko Editovat je nad každým článkem, aniž byste byli registrováni, aniž byste byli přihlášeni. My se snažíme motivovat všechny uživatele, aby se registrovali. Jednak vstupujete do nějaké komunity, kde fungují nějaká pravidla, kde funguje nějaká komunikace zároveň třeba máte zájem si, jak si procházet historii svých editací, svých článků, takže tady toto všechno umožňuje registrace. My se k tomu dostaneme v té druhé části. Věřím a doufám, že jste se všichni na Wikipedii registrovali. Pokud ne, tak vám s tím rádi pomůžeme. Druhý takový princip nebo ne, nepsané pravidlo je, že kontrolovat Wikipedia, na Wikipedii může každý, to znamená, vy se můžete stát po schválení a po nějakém čase, kdy editujete na Wikipedii, můžete se stát správcem, můžete se stát takzvaným patrolářem, jako dělat tu patrolu, tu každodenní kontrolu obsahu. Můžete zároveň být pouze revertérem, to znamená pouze revertovat, vracet ty články, které třeba ničí vandalové, tak vracet do původní podoby a vlastně udělat takovou tu úplně první kontrolu, první kontrolu toho obsahu těch editací. Na Wikipedii všichni věříme a doufáme a spoleháme na to, že uživatelé mají dobré úmysly a že vlastně na Wikipedii fungují s dobrými úmysly, protože Wikipedie a další projekty Wikimedia jsou dobrovolně spravovanými, spravovanými projekty a platformami, a tím pádem ta dobrá vůle a dobrý, dobré úmysly vlastně stojí úplně v základu a v jádru, v jádru toho uvažování o. Tady tomto celém výjimečném projektu, do kterého jsou zapojeni sta tisíce lidí po celém světě. Co je ale důležité říct, je, že existuje sofistikovaný systém kontroly, že, tak jak, jsme se, tak jak jsem se dočetl dnes ráno v nějakém prazvláštním článku, který říkal, že Wikipedia není encyklopedie, že, že si tam každý může psát, co chce. Není tomu tak, respektive ano, můžete si psát každý, co chcete, ale eh, bude ta vaše editace, ten váš záznam, jak si velmi. Velmi bedlivě kontrolován a bude případně označen, pokud neodpovídá těm principům a těm standardům. Tak mezi ty principy, o kterých jsme se bavili, tak te, mezi ty principy patří zejména tedy encyklopedická významnost, jak jsem říkal, je to pojem poměrně komplikovaný, poměrně složitý. Ověření významnosti probíhá velmi jednoduchým způsobem v tom základu. Ve chvíli, kdy máte relevantní, nezávislé a neutrální zdroje informací, a to tedy konkrétně dva zdroje informací, tak v ten moment splňujete tu základní podmínku významnosti. To znamená, velmi prakticky, pokud píšete jakýkoliv článek a máte dva nezávislé a neutrální a relevantní zdroje, které použijete v tom článku, ukážeme si potom, jakým způsobem se to dělá, tak v ten moment byste měli splnit vlastně tu základní podmínku významnosti. Je možné, že správcové budou rozporovat významnost ve smyslu tom, že třeba ty zdroje nejsou relevantní, že nejsou nezávislé, že třeba jsou závislé na tom, kdo ten článek to téma zpracovává, nebo že tedy ta nezávislost je na tím, že je to třeba konkrétní webová stránka o té organizaci, o které, o které vlastně ten článek pojednává. V tom případě jste potom jako autoři nebo jako, jako editoři vyzváni k tomu, abyste tu významnost, respektive ty relevance těch článků doložili, nebo abyste rozšířili seznam těch referencí a těch zdrojů. To znamená, když tam doplníte pět, deset relevantních zdrojů, tak vlastně zvyšujete pravděpodobnost a možnost, že tedy ta významnost bude akceptována a bude uznána. Ale vždycky je to vlastně nějaký proces a nějaký dialog, který vedete s těmi správci. Není to tak, že by vám to automaticky smazali, protože posoudí, že by váš článek nebyl významný. Důležitá je práce se zdroji, jak jsem říkal. Reference najdete v každém nebo ve většině článku, abych byl přesný. Jsou články, které reference. Nemají, většinou jsou tedy označeny jako články, kde chybí reference a kde je dobré je doplnit. Takže budeme určitě rádi, když v takovém případě, když objevíte téma, článek, které je vám blízké nebo ve kterém se vyznáte, tak když je doplníte o patřičné zdroje a ozdrojujete je a tím pádem naplníte tu základní podmínku. Mezi principy patří také respekt k autorským právům, to znamená, jak jsem říkal, články, které nerespektují autorská práva, tak jsou označeny jako plagiáty, případně jejich pasáže jsou označeny jako, jako pasáže s možným plagiátorstvím a stejně tak byste ani vy neměli tedy nerespektovat autorská práva, skutečně tedy buď texty, které podléhají klasickým autorskoprávním licencím, tak požádat o svolení k jejich užití. A to svolení doložit, anebo naopak ten text vytvořit původně a samostatně. Zmiňovali jsme tady encyklopedický styl. Já vám potom pošlu odkaz na tu prezentaci, kde si můžete ty jednotlivé témata články k principům rozkliknout. Encyklopedický styl znamená, že píšete článek, stručně řečeno, nezaujatě, z nezaujatého úhlu pohledu, to znamená, nepíšete ho jako vlastní blog, nepíšete ho jako publicistický článek, píšete ho věcně, nezaujatě a nepoužíváte třeba termíny, což je velmi častá zkušenost, že uživatelé, kteří mají blízko k tomu tématu, tak píšou, používají termíny jako bohužel, bohudík, se stalo něco nebo proběhlo to a to. To jsou termíny, které můžete používat v jakémkoliv jiném stylu psaní, nikoli v tom encyklopedickém pokud píšete o jakémkoliv tématu, které je problematické, kontroverzní, tak se drž, snažte se držet faktů, snažte se držet toho, že ty prameny, zdroje, které používáte, takže na ně pouze odkazujete a že vlastně píšete o tom tématu nezaujatě. Někdy je to těžké, ale je dobré se minimálně k té nezaujatosti přibližovat a je dobré k tomu přistoupit tak, že skutečně zpracováváte encyklopedické heslo, to znamená, že Nepoužíváte styl beletristický, nepoužíváte styl publicistický, nepoužíváte, nevytváříte spravodajský článek, ale skutečně píšete encyklopedické heslo, to znamená na úvod. Zmíníte, o čem ten článek je, co vlastně, v tom, co vlastně je to téma, které popisujete. Ručně zhrnete třeba historii, pokud se jedná o organizaci, pokud se jedná o osobnost, tak třeba popsat jeho, jeho kariéru, jeho dílo, jeho tvorbu toho člověka, nebo to, co dokázal, proč je významný, proč vlastně o něm má se kdokoliv dočíst na Wikipedii. A na závěr zhrnete právě ty zdroje, reference, uvedete tam třeba public, jeho, jeho publikace, uvedete tam literaturu, kterou ten člověk vytvořil, nebo dílo, které vytvořil. Filmografické, filmografický přehled, bibliografický přehled a podobně. A na závěr uvedete právě ty reference, zdroje, externí odkazy, tak, abyste dokázali a prokázali tu významnost a abyste ukázali, že ten člověk má nějakou jakoby stopu ve veřejných pramenech, veřejných zdrojích. Někdy se setkáváme s tím, že Wikipedii mají psát odborníci. My jsme vás tady přizvali jako zástupce konkrétních organizací, iniciativ, lidé, kteří mají nějakou, nějaké know-how, nějakou zkušenost a nějakému tématu se věnují. Ale zároveň se snažíme pobízet k psaní Wikipedie i ty, kteří mají pocit, že nejsou odborníci v žádném, v žádném odvětví. Jednoduše je můžeme k tomuto vyzývat proto, že na Wikipedii můžete s použitím zdrojů vlastně psát i vy o libovolném tématu, o čemkoliv. Protože pokud ten zdroj je relevantní, pokud tam ty informace uvedené jsou správné, ověřené a jsou jaksi věcné, tak v ten moment vy můžete pouze jaksi převzít tu informaci, respektive ji vlastními slovy přetlumočit do toho článku. Přetlumočit to, co jste se dozvěděli v tom, v tom zdroji, v té informaci, a uvést tam tady tento váš zdroj jako referenci. Pokud tohle uděláte, tak v ten moment vlastně nemusíte být odborníkem na dané téma, ale vždycky to pomáhá, protože se prostě vyznáte, víte, kam se obrátit, víte, kde ty relevantní zdroje hledat, a tím pádem vaše odbornost se určitě cení v tom, v tom čemu se věnujete. Tak, k těm principům jenom nějaké další doplnění. Vlastně práce na Wikipedii je vázána nějakými podmínkami eh, užití, eh, podmínkami, eh, podmínkami užití. Prostě tak jak máte klasicky eh, z, dohodu zhodu eh, na, tom, eh, na tom, co můžete a nemůžete dělat, tak tady, tady můžete, tady dostanete potom odkaz na Terms of use, na podmínky užití, které jsou vlastně sepsány a zhrnuty v každém jazyce, ve kterém Wikipedie existuje a vy, si, vy byste si měli tedy, jak si ty podmínky pročíst, samozřejmě aspoň stručně a v rychlosti, abyste viděli, co se od vás očekává. Ale velmi rádi vám to řekneme i tady, nebo to najdete v nějakém zhrnutí pravidel. Bylo by dobré, pokud se nějakému tématu věnujete, Abyste uvedli případný možný střed zájmu. Já vám ukážu konkrétní, nebo zmíním konkrétní příklad. Pokud pracujete pro organizaci pro pomoc uprchlíkům, tak je dobré na své uživatelské stránce tady tuto informaci uvést. Pokud za třeba práci na Wikipedii dostáváte plat, to znamená, že je to, je to součást vašeho, vaší práce pro tu danou organizaci nebo instituci, tak je dobré to taky v tom článku v tom, na té své uživatelské stránce uvést. Aby vlastně všichni, kteří se podívají na ten článek který editujete nebo na ta témata a potom vlastně zjistí že tedy jste té vázání nějak smluvně v té dané organizaci a nebo k tomu k některé organizace organizaci nebo k tomu tématu máte, řekněme, nadstandardní vztah a nepíšete to pouze jako dobrovolníci, wikipedisté, tak aby tady tato informace zazněla a nebylo potřeba potom jak jaksi dokládat nebo vysvětlovat, že se tomu tématu věnujete a bylo to patrné, vlastně bylo to jasné a transparentní i pro ostatní členy v té komunitě. Tak, tím bych skončil teď tu naši úvodní část, respektive teď se budeme věnovat těm vašim tématům a námětům, které máte a které třeba prošly teďka v té úvodní části nějakou další úvahou nebo nějakou, nějakou úpravou s přesněním. Já tedy předestřu ty možnosti, jak se můžete zapojit a tím pádem jako nezmíním jenom Wikipedii, o které se budeme bavit převážně, ale zmíním také i ty další projekty na uh, nadace Wikimedia uh, a projekty, které vlastně v rámci, uh, v rámci spolku Wikimedia Česká republika, kterým se věnujeme. Uh, určitě tím druhým nejdůležitějším uh, je, je platforma Wikimedia Commons. Uh, to znamená, uh, vy, pokud chcete přispět na Wikipedii, můžete napsat uh, nový článek na Wikipedii, můžete rozšířit nebo upravit uh, článek stávající. Může tam doplnit reference, ale a ten další čtvrtý bod říká, že můžete přidávat obrázky nebo videa nebo audiosoubory k tématům a článkům, které již existují, anebo k článkům, na kterých budete pracovat. Je to důležité z toho důvodu, že články, které mají fotografie a mají nějaký video či audio doprovod, jsou čtenější, jsou navštěvovanější a lidé u těch článků zůstanou déle, protože si prohlednou fotky, prohlednou si třeba i související fotografie, pokud jich tam je víc, pustí si video, pustí si audiozáznam a tím pádem se tomu tématu vlastně věnují víc. To je asi pochopitelné v době, kdy jsme přehlceni audiovizuálním obsahem, tak ten, nebo vizuálním obsahem, tak je to způsob a důvod, jak udržet pozornost čtenářů a návštěvníků déle. A další možnost je se zapojovat do uh, dalších projektů Wikimedia, uh, Wikimedia nebo projektů uh, souvisejících s Wikipedii. Zmíním například Wikizdroje, kde jsou uváděny vlastně plné texty zdrojů a pramenů, které je možné uvolnit pod svobodnými licencemi. Konkrétní příklad: Máte nějakou metodickou příručku nebo manuál, který jste vydali a který je možné uvolnit pod licenci Creative Commons, tak v ten moment dává smysl ho uvést buď na Wikimedia Commons, nebo rovnou ho dát na Wikizdroje a vlastně odkazovat na ty Wiki zdroje. A nebo další možnost, pokud se věnujete programování a máte IT a digitální zkušenosti a máte rádi pořádek, tak se můžete zapojit třeba do, do práce s Wikidaty, což je také důležitá a záslužná činnost. Wikidata tvoří takový ten metadatový skelet Wikipedie a všech projektů Wikimedia, ale věnuje se jí zatím jako poměrně malinká komunita v každé zemi i v České republice a tím pádem vám Vás pobízím k tomu, pokud vás Wikidata zajímají a zajímají vás metadata, nebo prostě vás zajímají ta střeva a to, jak je Wikipedie uspořádána, tak ty články a ta témata, tak vám.